Čau, skoro každý výrobce elektromotorů má svoji aplikaci pro chytrý telefon. My se dneska podíváme na aplikaci Bosch Flow a představíme si všechny featurky, které v ní najdete. Než půjdeme k samotné apce, ještě vám představím, co se dozvíte v tomhle videu. Zaměřím se na ochranu kola v reálném čase, kterou můžete přes apku dosáhnout. Zaměřím se na tracking, plánování trasy a historii jízd a další takové minoritní featurky, které tam můžete najít. Tak jdem na to. Na začátku už jsem říkal jméno apky, je to Bosch e-Bike Flow. Pokud ji chcete používat, tak ji jednoduše musíte nainstalovat do telefonu. Tahle apka je volně dostupná jak pro Android uživatele, tak pro iOSáky a můžete ji stáhnout na daných marketech. Po stažení apky to samozřejmě po vás bude chtít vytvořit účet, který už jste tvořili asi nesčetněkrát, jak na sociálních sítích, tak kdekoliv jinde. Takže prostě proklikáte ty nezbytné věci, zapíšete si tam jméno, heslo. Důležité je si to heslo i zapamatovat nebo si ho aspoň někde napsat a potom můžete jít na spárování kola, které teďkom s váma proberu. Pro spárování vám samozřejmě stačí telefon a být v blízkosti kola. Já už pro nějakou přehlednost použiju držák od SKS, který používám samozřejmě při tom, když chci mít telefon jako cyklopočítač a vy samozřejmě musíte taky, pokud to chcete takhle používat. Tak, pro spárování elektrobajku rozhodně budeme muset elektrobike pustit, takže spustíme jednotku LED Remote a najedeme na aplikaci Flow. Hned na začátku aplikace máte připojit nyní, takže připojíme svoje elektrokolo. Jediné co, vybereme jednotku LED Remote, kterou tady máme, takže já vybírám LED Remote a tady nám napíše, co máme dělat, čili zapněte své elektrokolo a ujistěte se, že je v blízkosti a nehýbe se. Pokud dáte pokračovat, tak nám řekne, co máme udělat, čili dlouze stiskněte napájení, dokud dioda nezabliká modře. Dlouze stisknu napájení a dioda začne blikat a elektrokolo se začne připojovat. Potvrdíme spárování a elektrobike už si všecko přechroustává sám, takže není žádná věda tohle udělat. Tak, už stačí jenom potvrdit a základní spárování je vlastně připraveno a vy můžete vyjet stejně, jak vám to napsalo. Pokud máme spárováno, můžeme si ukázat mod, kdy používáme telefon jako cyklopočítač. Stačí jednoduše zapnout tohle prostřední tlačítko, které už rovnou můžete měnit barvu a ta barva znamená vlastně zvolený mod pomocí motoru, což znamená nějaký Boost, Tour Plus, Eco. Tyhle módy si dokonce můžete i sami vychytat, abyste dojeli dál anebo nějakým způsobem optimalizovali tu baterku. Takže jak už jsem říkal, plus minus řešíte módy a doleva doprava řešíte takzvané datové obrazovky. Takže na nějaký začátek tam máte prostě kilometry za hodinu, ale můžete tam mít samozřejmě navigaci, mapy, jak už jsem říkal, nadmořskou výšku, která mě třeba hodně pomáhá při jízdě a samozřejmě nějaké waty, výkon, kadenci a další věci. Takže ovládání je fakt totálně jednoduché, zvládne ho úplně každý a je velice příjemné to ovládání. E-bike už máme spárovaný a teď se pojďme podívat na to, co najdeme v té apce, procvakáme si ji pořádně a ukážeme všechna zákoutí, co by vás mohla zajímat. První obrazovka, nápis domů, samozřejmě máte tady prostě základní věci, které můžete najít, čili vaše elektrokolo, jeho značku a další věci, co se toho týče. Takže akumulátor, nějaké vlastní jízdní režimy a samozřejmě počet najetých kilometrů. Co se mi hodně líbí, tak je to, že si tam můžete nastavit přímo místního prodejce, u kterého kolo třeba servisujete a nebo u kterého jste kolo kupovali a můžete tam mít na něho okamžitě kontakt v případě nějaké závady, poruchy, servisu, čehokoliv takového. Takže si tam samozřejmě nastavte moje kolo. Jako další klikátko je plán jízdy, což znamená, že si tam můžete naplánovat vyloženě vaši trasu. Je to totálně jednoduché a podobá se to jakýmkoliv mapám CZ, Komutu a dalším těm mapovým zařízením. Takže tam prostě vyhledáte místo, adresu, řeknete, jestli chcete jet nějakou cyklostezkou, jestli to chcete mít jenom jako trasu do práce, anebo jestli chcete EMTB, což znamená nějaké traily a trasy, které povedou trošičku mimo normál a vlastně zadáte si to, jednoduše klepnete a máte to tam. Já si tam teďkom nastavím třeba trasu domů,
mrknu se na to a vidím, že trasu domů z moje kolo budu mít 17,8 km, kecám, 18,7 a při dojezdu budu mít 66% baterky, což je taky super. Pokud máte spárované kolo, tak vám to rovnou řekne, kolik budete mít procent baterky nakonec, anebo si můžete dokonce nastavit procenta baterky, které chcete mít při příjezdu. Já tam mám teď nastavený Eco Mode, mimochodem, kdybych dal boost, tak mi to samozřejmě spadne o dost. Ale jednoduše, když to proklikám, tak tam máte ještě samozřejmě nadmořskou výšku, nějaký povrch, po kterým jedete, čili jestli tam máte prostě šotolinku, anebo jestli máte klasickou asfaltovou cestu, a pokud dáte uložit trasu, když se vám líbí, tak se přenese a můžete se rovnou nechat navigovat. Pokud byste si úplně nerozuměli s tím plánovačem, samozřejmě můžete použít jakýkoliv komut, mapy.cz, Stravu, jednoduše exportovat GPX soubor, nahrát si ho do Boše a nechat se navigovat podle toho. Prostřední a jedno z nejdůležitějších tlačítek, pokud chcete používat váš telefon jako cyklopočítač, tak je záznam jízdy. Což znamená, že pokud se rozjedete s elektrobikem, začne vám to okamžitě měřit čas jízdy, vzdálenost, průměrnou rychlost, nadmořskou výšku, waty a další proměny, které můžete najít. Samozřejmě v tomhle cyklopočítači vidíte i vaši trasu, kterou jste si tam nahráli, a jednoduše můžete se koukat na čas jízdy a vzdálenost, ale přitom se nechat navigovat, což je za mě fajn. Já, co jsem hodně používal, když jsem se byl projet, tak graf nadmořské výšky, který jsem si vždycky říkal, jo, vím, kde mám dojet na kopec a vím, že už jsem skoro tam. Tohle se mi mega líbilo a samozřejmě, jelikož jsem i takový, jak to říct, výkonnostní běžec, tak se mi líbil i výkon ve vatech, takže jsem se díval vlastně na svůj výkon ve vatech 3 sekundový a na kadenci, kterou šlapu, která mě hodně zajímala. Jinak můžete si to potom i přenastavit, když chcete, takže uvidíte jenom přesně to, co vy chcete a nemusíte tam mít žádný balast navíc. Další záložkou je statistika jízd. Tam se vám jednoduše ukládají veškeré jízdy, které s kolem uděláte a které si zaznamenáte právě do toho telefonu. Což znamená, že rozkliknu svoji poslední jízdu, tahle určitě ne, tak rozkliknu tu druhou a máte tam jednoduše záznam celé jízdy, což znamená, že tam vidíte mapu, kudma jste jeli, můžete se podívat na nějaké zajímavé body, které jste třeba potkali na trase a samozřejmě vidíte všechny průměry, které vám prostě cyklopočítač lomeno kolo nabízí. Takže vidíte čas jízdy, vzdálenost, průměrnou rychlost, průměrné stoupání nebo celkové stoupání, průměrný výkon, kadence a vidíte dokonce i úsporu CO2, což je taková jako minoritka, kterou tam najdete, ale u každé aktivity máte potom napsanou úsporu CO2, kolik uspoříte oproti tomu, kdybyste jeli autem na tenhle výlet nebo celkově, kdybyste třeba dojížděli do práce. Poslední záložkou už je potom klasické nastavení kola, kde se můžete podívat na váš profil, nastavit si nějaké jméno, přezdívku, upravit si e-mail a podívat se, jestli máte třeba připojené správné služby, což znamená, že ty si můžete třeba připojit nebo propojit Stravu s eBike Flow a budete mít veškeré záznamy z eBike Flow rovnou posílané do Stravy. To samé se dá ještě udělat u Komutu a Apple Health. Trošičku mě mrzí, že eBike Flow od Bosche nemá možnost spárovat další snímače třetí strany, což znamená, že si tam nespárujete třeba, já nevím, tepovku z Garminu nebo hrudní pás, který si zakoupíte, abyste lépe mohli hlídat svůj výkon a svůj fitness stav. A bohužel tohle to nejde. Jediné, kdo to má zatím povolené, je Apple Watchky, které jednoduše spárujete k tomu, ale ne každý bohužel používá Apple Watchky na sport a někdo radši jezdí s hruďákem. Poslední, co by vás na téhle záložce mohlo zajímat, tak je určitě nastavení časového formátu a jednotek, což znamená, že někdy, když máte třeba, já nevím, telefon lokalizovaný do angličtiny, tak tam budete mít 12-hodinový časový formát a imperiální jednotky a vy si jednoduše můžete klepnout a přepnout si to, jak budete potřebovat, abyste to měli nastavené přesně tak, jak chcete. Posledním slibovaným tématem je eBike log, na který se teďkom podíváme pořádněji, což znamená, že se podíváme na to, jak lépe zabezpečit svoje kolo, když ho někde necháte, když si třeba projedete na pivko a jdete si objednat. Pro aktivování zámku samozřejmě musíte mít zapnutý eBike a musíte mít rozjetou aplikaci Bosch Flow. Pak už jenom jednoduše klepnete na aktivovat nyní a zapnutí funkce eBike log, což znamená, že
tady tenhle telefon bude spojený s e-bikem a vlastně zamkne vaši jednotku, pokud se vzdálíte od něho. Pokud je znovu budete chtít zapnout, tak musíte přijít s tím telefonem a odemknout to. Já si teď právě vyberu, které zařízení budu chtít, abych mohl odemykat ten e-bike. Mám jenom telefon, Kiox display tady bohužel nemám, takže vybírám telefon, dám vyberte a pokračujte. Zaregistruju si e-bike, což je důležité, protože jinak nemůžete pokračovat, takže ještě klepnu na registrovat elektrokolo a po registraci k mému účtu se samozřejmě aktivuje i e-bike log. E-bike se nějakým způsobem musí resetovat a napojit na Bluetooth mého telefonu. Potom, až se resetuje, může to trvat okolo 10 až 15 sekund, bude všecko připraveno. Tady tahle funkce ale nejlíp samozřejmě funguje jako druhotná kontrola nebo jako druhotný zámek. První zámek byste měli mít normálně mechanický ke kolu koupený. Tak, a to je všecko. E-bike log je aktivovaný. Tak jo, tohle byla aplikace Bosch e-bike Flow, kterou jsme si projeli a doufám ji dobře vysvětlili. A teď už nezbývá, než jen to jít jezdit a podívat se na tu aplikaci z vašeho pohledu. Pokud by vás ještě něco zajímalo nebo jsem něco opomněl, určitě nám to napište do komentářů a když tak se na to podíváme příště. Mějte se, čau.